štěstí potřebujeme všichni a to štěstí hledá každý člověk, každý jedinec a bohužel hledáme ho ve špatném místě. Jako Ano. jsou to fakt vlastně blbiny, kterých ale spousta lidí si už vůbec nevšímá. Ten život, který máte, a i s těmi veškerými nedostatkami, a i s tím honem, a i s tím stresem, se vším, teď vám vezmou, ukončí, zemřete. Najednou ztratíte absolutně všechno. Život není jako automaticky daný, že spousta lidí právě jako žije v tom, že jako vůbec si nepřipouští to, že my samozřejmě víme, že jednou zemřeme, ale v tom běžném životě si to vůbec nepřipouštíme a vlastně žijem, jako bychom nikdy neměli odejít a možná i proto jako tak nesmyslně mrháme svým časem. Tak už jede. Už jedem, ano. Tak já vítám všichni v našem dnešním vysílání. Neskutečně se na to těším a jelikož dneska my nemáme žádné téma, rozhodli jsme improvizovat a napadlo mi taková myšlenka, že bychom mohli se pobavit o tom, jak najít štěstí, protože já si věřím a stojím si za tím, že to štěstí potřebujeme všichni a to štěstí hledá každý člověk, každý jedinec a bohužel hledáme ho ve špatném místě. Tak ještě jednou všichni vás zdravím a já vítám na našem vysílání. Toto vysílání poběží na dvou spřátelných kanálech, kde je můj Life in Harmony a od Gabči Hackni svůj život. Gabi, já ti přidám slovo. Co ty na to řekneš a pak půjdeme to rozvést. Děkuju ti, já taky teda zdravím. No, jako co to je prostě pocit, nebo hledat štěstí. No štěstí můžeme hledat samozřejmě jenom uvnitř sebe. My potřebujeme se dostat do takového stavu, abychom se cítili šťastní jen tak, prostě protože se ráno probudíme, naučit se opravdu mít radost z drobností, z maličkostí, umět se prostě radovat z toho, že jdu ulicí a vidím prostě někde, já nevím, na stromě třeba teď je zima, tak hodně letají sikorky, já je moc ráda pozoruju a vlastně dává mi to pocit radosti, jo, jako Ano. jsou to fakt vlastně blbiny, kterých ale spousta lidí si už vůbec nevšímá a ten pocit vlastního štěstí je důležitý proto, abychom, jak to říct, prostě pokud se takto dokážeme cítit, my jsme v pohodě, pak tu pohodu vlastně šíříme dál a nemáme věčně se vším problém. Jo? To je vlastně ta podstata. Já s dovolením doplním jednu věc. Já jsem to přečetla minulý týden a nevzpomínám si, kdo to řekl, ale ta pointa je, že když člověk dokáže představit tu nejhorší variantu, co ho čeká v budoucnosti, tak určitě tu schopnost má a i proto, aby představil si tu nejlepší variantu. Takže my musíme jenom vybrat, jakou variantu si představujeme. To je jedna věc. A druhá věc o té všímavosti, že v ruštině je takové slovo zamečательný. To znamená výborný, jo, zamečательný. Ale to slovo zamečательný je od slovesa zamečet, všímat. V češtině nejde to přeložit, ale pointa je, že ten život je nádherný, ale ta nádhera začíná v ten okamžik, když začneme to všímat. My nevšímáme malých věcí, malých drobností, malých okamžiků, radostných okamžiků, které máme každý den. Fixujeme svoji pozornost na to, co nemáme, to, co se nám nedaří, to, co musíme napravit, to, co musíme ještě splnit a pořád žijeme v tom kolečku nemám, jsem ve stresu, jsem honu, musím a tak dále. Když to nedokážeme, tak ještě k tomu se připojí. Nedokázala jsem, frustrace, nadávání, rozčilení a tak dále. A už jsme v tom uzavřeném modu.
Úplně jednoduše, to je v jednoduchosti to ukončit, když se zastavíme a poděkujeme to, co mám, čím jsem dobrá. A co dneska mám? Jaký je dneska den? Co dneska mě výborného čeká? Určitě aspoň jedna věc je dobrá v tom životě je, ten daný okamžik. Už jenom to, že žijeme, tak je to výborná věc, protože to uvědomění, že jsme naživu, nám dává naději v tom, že můžeme něco v tom životě změnit. Jestli nám se to nepovede, nebo povede, to už je další otázka, která nám dává pak ten pocit bezmoci, beznaděje. Tím se nebudeme zabývat. My musíme se ukotvit v těch pocitech radosti a naději, že žiju a můžu všechno změnit. Co mě pěkného čeká. Co ještě dobrého přijde. A další cvičení, které bych navrhla lidem, kdo je pořád v tom frustrovaném kolečku, zkuste si představit takovou věc, že ten život, který máte, a i s těmi veškerými nedostatkami, a i s tím honem, a i s tím stresem, se vším, teď vám vezmou, ukončí. Zemřete. Najednou ztratíte absolutně všechno. A pak představte druhou věc, že vám to dali zpátky. Jaký máte pocit? No přece radosti. Musíme radovat každý den z toho, že žijeme. Ne každý z nás má ideální fyzický stav. O tom nejde. Ale ten stav, který je nám daný, je daný proto, abychom něco uvědomili. V jakém bodu se nacházím? Co můžu změnit? A už jsem v pozitivním modu. Násti, to je úplně úžasné, ty jsi to tak krásně řekla. Já vůbec nevím, co bych jako na to, co bych ti na to jako jak pokračovat, protože já vlastně ty jsi mi tím připomněla spoustu let jakoby zpátky, kdy jsem začala se právě, nechci říkat probouzet, ale jako začala jsem si všímat těch věcí, které mě vlastně drží zpátky od toho, že třeba někdy nejsem jako spokojená, jo. A já jsem si to vlastně začala uvědomovat a právě jsem začala vidět ty důvody, že já vlastně mám být proč spokojená. Přestože můj život nebyl ideální a nikdy nebyl na růžové vatičce, tak to jsou fakt věci, které může opravdu změnit každý, ale jde to změnit právě jenom díky tomu, že si začneme všímat toho, co všechno máme, za co vlastně potřebujeme být, nebo jako musíme být vlastně za to vděční, protože život není jako automaticky daný, že spousta lidí právě jako žije v tom, že jako vůbec si nepřipouští to, že my samozřejmě víme, že jednou zemřeme, ale v tom běžném životě si to vůbec nepřipouštíme a vlastně žijem, jako bychom nikdy neměli odejít a možná i proto jako tak nesmyslně mrháme svým časem a nesmyslně se jako cyklíme a třeba spojujeme s lidmi nebo já nevím, s okolnostmi, které jdou proti nám a my to moc dobře víme, ale protože nechceme z nějakého důvodu nebo máme strach z toho jako odejít pryč, tak radši vlastně potom žijeme v tom módu, kdy jsme pořád nespokojení, pořád naštvaní, pořád nám tam něco vadí, ale zároveň to nechceme měnit, no tak to je cesta vlastně úplně do nikam, protože z toho se fakt nedokáže člověk hnout. Ale jakmile si uvědomí, že to můžu změnit skrze vlastní postoj, to znamená ten vnitřní pocit, tu integraci toho, že já vím vlastně, co všecko mám a za co mám být vděčná a vlastně každý den mám ten důvod k té radosti, tak to pak člověku fakt dovolí i odejít právě třeba i z těch situací, z blbého zaměstnání, od kamarádek, které vlastně mi de facto nepřináší žádnou hodnotu, jo, ale pořád s nima jsem, no tak protože žádné jiné nemám, jo, a podobné tyhle ty vlastně zbytečné strachy, které nás jako limitují. Já řeknu tady jednu věc. Někdy před rokem my jsme měli diskuzi s mladším synem. A tak jsem ho ptala, jako všichni děti jsem ptala v jeho věku, co jsi dělal, než jsi narodil.
A on mě řekl takovou věc. Stál jsem ve frontě. To je úžasné. A já říkám, a proč? A on říkal, protože musíme stát velkou frontu, aby jsme se sem přešli. A to je A pravda. to je pravda, to je k tomu, co jsi řekla, že ne každý se narodí, ne každý, musíme si vážit toho, že žijeme, protože to je obrovský dar pro naši duši, aby se posunuli zase na jiný úroveň, protože země je nejtěžší škola, ale právo se narodit nemá každá duše. Nemá. A opravdu musíme prostě počkat. Stát tu frontu, ano. Víš co, ale Nasti, to je jako vtipné, protože my jsme vlastně původně měli mluvit na téma duše, ale já jsem to jako vůbec necítila, že bychom to dneska jako měli otevírat a podívej se, ty jsi k tomu Že vlastně stejně to přirozeně přišlo. došla, takže možná se toho dotkneme. Pokračuj. A není tak dávno, to fakt před pár dnema máme takový rituál, večer povídáme takové, já tomu říkám intelektuální rozhovory. A já tam, a co myslíš? Proč se narodil? Ta odpověď mě prostě zabila. On mě říká, aby měl radost ze života. Wow, to je úžasné. On mě říká to je- 5letý syn. A to je ale přesně ono, ano, to je přesně ono. Proto My my se sem rodíme, chodíme. abychom měli radost ze života. My nechodíme proto, abychom jenom chodili do práce, abychom měli stres, jestli máme dost peněz zaplatit veškeré složenky, je to všechno iluze. Je to všechno iluze a my jsme k tomu přivedeni záměrně a když to si uvědomíme, tak vynikneme z té iluze, začneme vnímat ten život jinak, protože my vidíme pouze to, co nám dovolí vidět naše mysl. Mhm. A ještě jednu věc, chtěla jsem říct, že já vždycky na sezení, když dojdeme k tomu, když přijde člověk, že říká, že nemám radost, mám frustraci, prostě mám zásek, prostě nebaví mě ten život. Já mám jedno skvělé cvičení, které funguje u všech. To cvičení spočívá v tom, že položím otázku. Dobře, teď tě přeneseme na poslední den tvého života. Jsi před smrtí. Dneska zemřeš. Co myslíš? Co vidíš? A najednou ta osoba začne vidět, co všechno může udělat v tom daném okamžiku. Už nepocituje blok. Už nepocituje ten stav, že nevím, co mám udělat. Už ví. My tu schopnost máme všichni. My můžeme cestovat v čase svého vědomí na té své životní ose, v tom materiálním dokonce máme schopnost cestovat nejenom v ten daném úseku. Pokud ty schopnosti máme všichni, ale ne všichni to aplikujeme, ne všichni to procvičujeme. To je trošku takové EZO, do kterého nechci zaběhat, protože nebylo to úmyslem tohoto vysílání. Ale toto cvičení je to takové lehké naťuknutí, jak člověk může si pomoci hned v domácích podmínkách a může to aplikovat každý. Protože když víte, že dneska zemřu, už mám život za sebou, co jsem mohla změnit, co jsem mohla udělat a co jsem ještě neudělala. A najednou budete vidět všechno, co potřebujete splnit, potřebujete udělat. Ať už to bude profesní úkol nebo rodinná záležitost, budete vědět to, co jste ještě neudělali. No, to je úplně skvělé, ty brďo. Ale možná asi tady u toho ještě zůstaneme chvilinku. Když ti malý řekl vlastně, že se narodil proto, aby měl radost ze života, tak
My samozřejmě tu radost nahoře máme všichni, jo, tam se v tom koupem, tam je jenom štěstí, radost, tam jako nejsou žádné záseky, žádné starosti, žádná blokace čehokoliv, tam prostě co chcem, to jako můžeme mít a proto je vlastně tak jako žádoucí, abychom mohli přijít tady do té fyzikality, protože tady můžeme opravdu zažívat a ten fyzický svět je o tom, že, jak to jako říct, prostě my máme ty Poznáváme bolest. pocity, přesně tak, máme jak bolest, strasti, trápení, překonáváme ty překážky, ale pak vlastně za to přichází ty krásné pocity jako odměna, ta radost, láska, zamilování se, jo, krásné vztahy, překonávání různých překážek a to. Protože to nahoře prostě není, jo, tam nejsou ty klacky pod nohama, když to tak řeknu. Tam je jenom blaženost, tam je stav lásky Tak, a radosti, tam tak. je jenom blaženost. Ano. Tak a proto vlastně pro nás, nebo pro každého, kdo se vlastně rozhodne, že se teda chce narodit, no, inkarnovat, tak proto je to taková výzva. A přesně jak tvůj syn řekl, tak na to se stojí jako velké fronty. A samozřejmě ne všichni se mohou narodit, protože i země má nějaký svůj limit. Teďka si můžeme všimnout, že vlastně lidí je vlastně nejvíc za nějaké šílené období, kdy vůbec bylo. A je to proto, že opravdu ta obroda, byť my ji moc jako kolem sebe nevidíme, protože je hodně toho negativního a temného vidět, ale ta obroda se fakt jako děje a spousta lidí, duší, tomu chtěla být přítomná. Ale chtěla být přítomná, protože věděla, že oni tomu půjdou naproti, že pomůžou právě Ano. zvednout všecek ten, jakoby tu energetiku, celý ten grid pro sebe, pro zemi a pro ostatní lidi. A tohle je úplně neuvěřitelné, když ti to řekne vlastně malé dítě, které si jako pamatuje, tak pak nevím, že někteří lidi se jakoby fakt diví a v dospělosti to vůbec nedokážou přijmout, ale i tohle je proces, protože já jsem jako mladá nikdy jako tohleto nepopírala, spíše jsem nad tím vždycky přemýšlela, jak by to asi mohlo být možné. Jo? A dneska třeba jsem ve věku a jakoby v nějakém prostoru, nebo jak to říct, v přesvědčení, nebo prostě já vím, že to tak prostě je. Pro mě je to nespochybnitelné. A i proto, když třeba ty si tady krásně povídala i o tom konci života, aby se člověk představil a tak i proto asi mám opravdu i v tématu smrti absolutní nadhled, byť samozřejmě odchod fyzicky vždycky nám ti lidé nebo naše zvířátka tak samozřejmě chybí, ale už tam fakt není ten bolestný pocit ztráty, protože vím. A když vím, a samozřejmě mám k tomu i jiné jakoby důkazy, které nejsou hmatatelné a viditelné, tak to je úplná lehkost a vlastně přijde mi to naprosto normální. A k tomu jako fakt přeju taky, aby si lidé jako došli, protože je to nesmírná úleva, ale i každý je v jiné části toho procesu, takže... Není tak dávno jsem psala na svém profilu příspěvek o smrti. Je to velmi složitá téma. Lidi obcházejí to úplně 10. stranou, 10. cestou. Smrti se bojíme na genetické úrovni. Prostě je to zakodované hodně. Je to jedna z takových silných programů, protože buduje se na programu strachu a my jsme ovládnutelní pouze přes ten hlavní program strachu. A na genetické úrovni prostě máme zakodované, že tam je konec. Jak udržovat lidi v nějakém prostoru, v nějakém přesvědčení. Přesvědčení, že bych nikdo nebyl svobodný a nikdo nebyl nepředvídatelný, protože svoboda znamená, že ten člověk je nepředvídatelný. Tak jediné naprogramovat nějaký program neskutečného strachu, že tam je konec. Jenomže teď je taková doba, že naše vědomí je na jiné úrovni a kdo už pracuje s tím, s sebou a je už nějakou dobu v tom bdělém stavu, já neříkám záměrně posunutém stavu, protože není to o to, že někdo z nás moudřejší nebo chytřejší.
Je to jenom stav bdělosti anebo stav spánku. A kdo je v tom stavu bdělosti, tak už dokáže vzpomenout a dokáže vzpomenout v sobě ty vzpomínky a ty vědomosti. A psala jsem o tom, že smrt je natolik přirozená součást, natolik přirozená věc v našem životě, stejně přirozené jak narození. Nebo jak přijímáme potravu. Že máme schopnost spát, máme schopnost jíst, máme schopnost sportovat, máme schopnost se narodit, máme schopnost se prostě zemřít. Narození je stav, kdy my přicházíme do materiálního světa, do hmotného světa. Smrt jenom odcházíme z toho hmotného světa. Jak to souvisí se štěstím? No právě, že my tolik času se věnujeme těm našim strachům, obávám a všem limitům, které nás jakoby rádoby limitují, jenom to všechno je v naše hlavě. My bojujeme celý život sami se sebou, nikdo jiný tady není, jenom naše limitující přesvědčení, které nám říkají, to nemůžeš, to nedokážeš, to neuděláš. Sice to vypadá třeba od někoho jiného, ale je to zrcadlem nás samotných, je to takové zamotané, složité, ale ve finále bojujeme celý život, jak ten Don Quixote sami se sebou s těmi větrnými mlyny, které si vymyslíme na své vlastní cestě. A u toho zapomínáme na tu nejdůležitější věc, který řekl můj syn. Ano, přesně. My se rodíme proto, abychom měli radost, protože v měřítku toho času, vesmírného času, ten životní úsek je okamžik. Nebo hodina, já nevím. Nebo půl hodiny, já nevím. Že přijdeme na nějakou lekci, která se jmenuje život. Těch lekcí můžeme mít, kolik naše duše potřebuje. No ale hlavní výnos si uvědomit, že tou nejdůležitější věcí je mít radost. Ze všeho. Třeba někdo si poslechne, jak mám mít radost, že mám takový život. No ale ty máš takový život, přesně takový, jak prostě si buduješ, protože v každý okamžik to, co prožíváme, je výsledkem toho rozhodnutí, které jsme učinili před nějakou dobu. To je zákon, zase druhý zákon vesmíru, příčina a následek. Když člověk začne si to uvědomovat, tak začne si uvědomovat, jaké rozhodnutí udělal, které ho přivedlo do této situace. No a třeba člověk se zasekne a řekne, já nic nikomu neudělal, já nic neudělal. No právě proto ty se nacházíš v této situaci, protože jsi neudělal absolutně nic. A musíš zvednout svůj prdel a začít něco dělat, protože ten život je proto, abychom se posunuli, abychom uplatnili své dary, abychom našli své místo, abychom nazbírali, udělali nějakou zkušenost. Není jenom proto, abychom byli otroci. No to jsi řekla úplně úžasně, ty brďo. Jako to by se dalo rozvíjet do nekonečna, nevím, jak dlouho chceme mít tohle vysílání, jo, dneska. Vysílání je o štěstí, pojďme se vrátit ke štěstí. No, já bych možná ještě chvilinku, protože to štěstí s tím fakt jako souvisí. Já se jenom na chvíli zastavím asi u těch lekcí. Spousta lidí vlastně trčí v tom, že život je k nim nespravedlivý, že mají těžký osud, že všecko se na ně valí a prostě jak to, že jiným to jde a oni mají takovou smůlu a bla, bla, bla. Z toho spirituálního pohledu je potřeba se fakt na to dívat tak, že my jako duše si vždycky ty zkušenosti vlastně vybíráme dopředu. A my si je nevybíráme, protože to jdem prohrát tady. My přesně víme, nahoře to prostě víme, protože tam je to jednoduché. My víme, jak budeme manévrovat, jaké překážky si v tom životě nastavíme a jak se k ním postavíme tak, abychom je zvládli, aby nás to posunulo a mohli bychom skrze to růst. No ale bohužel v lidském životě je to fakt tak těžké, že málo lidí prostě to dokáže jako zvládnout a nepropadne jakoby těm překážkám právě do té negativity a do té role oběti, když to tak řeknu.
A to fakt není ono. Nás všechny ty lekce, musíte se na to opravdu dívat tak, že vy jste si je zvolili a zvolili jste se je proto, abyste je překonali a vyhrali nad tím. Abyste třeba i různé jako fakt těžké životní zkoušky, abyste jimi prošli, vzali si z tohoto ponaučení, abyste pochopili, proč se vám to stalo a skrze vlastní bolest zažitou, to mohli pak vlastně předávat dalším lidem jako dár a ukazovat jim tu cestu. Protože když vy se z toho dokážete vylousknout, jo, tak vlastně to pak můžete vlastně učit tu cestu i ty další lidi, jo, dát jim tu strategii, prostě jak na to, jaký postoj k tomu zaujmout, jak se na to dívat a tak dále a tak dále. Takže ta spiritualita, a už jsme to tady taky jako říkali xkrát, že spousta lidí si vůbec neuvědomuje, že jsou spirituální, ale přesto jsou. Ty si vzala z hlediska spirituality. Já bych chtěla to vzít z hlediska fyzikálně. Z fyzikálního hlediska. Protože my jsme duše, která je umístěna do kontejneru tělo. To tělo je nástroj. Jo? To je naša kara, kterou máme celý život. A to tělo, to auto má fyzikální schopnosti. Pojďme se podívat na fyzikální schopnosti našeho těla. My jsme magnet, který může vysílat plus a minus. Když vysíláme plus, odehrává se, my nepřitahujeme, protože my vysíláme plus a začne v naší realitě odehrávat se plus. Ale neodehrává se to hned. My pořád potřebujeme být nastaveni v té plus a to nastavení je těch vyšších frekvencí bezdůvodných. My jsme se o tom už bavili, že to bezpodmínečné prostě pozitivní vysílání těch vyšších frekvencí, všechno je dobře, všechno je fajn. Nezáleží na tom, co se děje, já důvěřuji, že tak to má být, protože jsem si to naplánovala, když se bavím o tom spirituálním, to se před chvilkou řekla. Ale když my spadneme do té roli oběti, tak dostaneme se na tu druhou stranu, fyzikálně minus. Všichni máme plus a minus. Jenom my vybíráme, jestli dávat plus nebo minus. No a když si dáváme ten minus, tak začínáme nadávat, my jsme v té roli oběti a tvoříme tu negativní realitu. A to dostáváme se do těch příčin a následků. My jsme vyslali ten negativní impuls před nějakou dobu. Dostaneme se do té situace, prostě, že všechno je negativní, ale proč? Protože jsme to vyslali. A pokud permanentně žijeme v negativním nastavení, tak všechno je špatné. Na všechny nadávám, můžou za to politici, můžou za to prostě všichni, není já. Jo? Já jsem oběť. A nebo, ano, život je takový, ano, já jsem v té situaci, ale co můžu změnit? Co můžu v sobě změnit, aby se dostala jiná? Co můžu udělat? Co v mých schopnostech? A to dávám už pozitivní náboj, pozitivní frekvenci a začínám tvořit. Další schopnost naše, že to tělo generuje energii. A naším jediným životním úkolem s tím tělem se naučit generovat energii. Jakmile začneme generovat tu energii, tvořit a nejenom konzumovat, tak to je bod, kdy děláme svou realitu, kdy prožíváme ty zkušenosti a kdy splňujeme to, k čemu jsme narozeni. Když my netvoříme energii, my jenom ji konzumujeme a promarníme tak svůj život. A zase jsme to v negativním modu. To bychom mohli probírat dlouho, ale to byl takový pokus o naše fyzikální schopnosti, protože... Povídej, já jsem jenom chtěla říct, že pořád je to bohužel jenom fakt hodně na povrchu. Kdybychom chtěli opravdu do toho hodně jít, tak to se nedá. To vysílání by bylo na několik hodin. Proto můžeme možná pozvat holky na Zoom nějaký, jako zase někdy uděláme Zoom. Protože
právě proto, když my pak jako pochopíme ty zákonitosti a to, jak my s tím můžeme pracovat, tak pak právě odpadají všechny ty strachy a bloky, protože když vím, proti čemu i stojím často, tak nechám to nad sebou vyhrát, když vím, že absolutně není důvod, když my jsme jako mocnější než jakékoliv, já nevím, tady entity a jo, to prostě jenom tím, že máme strach, tak se toho zbytečně bojíme a vlastně i všecka ta negativita, jakkoliv to pojmem, všechno to, co nám vlastně škodí v našem životě, tak je opravdu cíleno. Cíleně se na nás jakoby tohleto vysílá, hrne ze všech stran, protože máme velký, čím větší potenciál, tím víc problémů, takhle to řeknu. Často to tak bývá. Jo, takže právě proto byste se neměli bát a fakt se jako naučit postavit do toho svého a vzít si zpátky tu svoji energii, sílu, všecko a jít to tvořit, to svoje prostě, co vy 100% máte. Ano, a jít přes to s tím nastavením, že nezáleží, co se v mém životě odehrává, jdu za svým a vezmu to, co mi náleží. A všechno se děje pro mě a ne proti mně. To je zásadní zase zákon vesmíru. A jsme vedeni tou cestou, tou nejlepší cestou, abychom získali ty zkušenosti, které potřebujeme nazbírat, aby se posunuli na další level, na další životní úroveň. Ale tohle je pro lidi, kteří začnou tvořit. No. Všechno je o tom, že bychom měli začít tvořit. Ano, ano. No, protože zase jsem si vzpomněla na to, co řekl tvůj syn, že mít tu radost, my tady prostě přicházíme proto, abychom dělali to své. Jo, to není jako, že budu bezdůvodně tady radostná, což jako samozřejmě ano, protože ten pocit je pro nás důležitý, ale my sem přicházíme jako fakt dělat a v dnešní době velké věci. Fakt jako velké. My jsme měli pak další diskuzi, protože jako děti obvykle mají rozhovory, kým bych mohla nebo kým bych mohl stát a být. A tak jsme rozebrali se všemi dětmi různé profese a tak. No a samozřejmě došla řada na něho. A on tak nějak uvažoval, tahle profese, tahle a pak říká, víš, mami, já jsem přišel na to, že já můžu dělat cokoliv. Já říkám, jo. A on, to opravdu? A já říkám, jo. A on, to mám tak velkou radost. Super, no. 5leté dítě No. si uvědomila, že nemá žádné přehrady, nemá žádné limity. Ano, někdo řekne, no jo, děcko prostě, ale děti právě přemýšlí úplně jiným způsobem myšlení bez těch limitů. To my dospělí, kteří nazbírali už ty programy, které už jsou, jak to říct to slovo, když to zvíře chceš... Instinkt nějaký myslíš? Nebo Ne. vycvičení? Vycvičení? No, vycvičené, ano. To my jsme jako dospělí, my jsme už vycvičené zvěřata. Což děti jsou divočáci, jo. Děti neposlouchají nikoho a jsou v té prvotné hmotě, energetické hmotě, jo. Takže děti vědí daleko více než my. A vážím si vždycky těch rozhovorů s dětmi a s těmi staršími lidmi, protože starší lidi už nemají, docela často, už nemají žádné zabradly, protože už vědí, že tam už přichází ta moudrost léta a taky ty rozhovory jsou velmi hodnotné, takže pojďme se učit od těch učitelů, od těch nejlepších učitelů. No, to bylo skvělé. Možná bychom to, co myslíš, mohli bychom tímto skončit? Ano. Protože to bylo fakt jako, já ti moc dneska za to děkuju. To bylo skvělé, vůbec jsem nečekala, že se až tak jako dostanem vlastně k tématu, o kterém dneska jsem jako fakt jako nechtěla vůbec mluvit, ale tak to vlastně přišlo samo. Ano. Takže asi poděkuju, hlavně děkuju tobě, ale samozřejmě děkujeme i všem našim divákům, děkujeme za vaše odběry, za sdílení, za lajky, určitě i za komentáře, které se začínají objevovat a budeme se těšit zase příští týden. Ano, tak já hezký se budu pátek těšit. a super víkend.
Jestli si chtěla ještě něco říct, tak to řekni. No, se rozloučit, poděkovat a nebojte se napsat do komentáře, co vám pomáhá nastavit tu okamžitou radost. No, ano, ano, ano. To se určitě podělte, protože každý to má nějak a třeba používáte způsob, na který třeba my dvě jsme zrovna nepřišli. Přesně tak. Takže za týden na viděnou.